Vyplnit formulář, vystát si frontu, předložit doklad totožnosti. Po tomhle všem je zájemce připraven k očkování. Možnost vakcinace na Masarykově univerzitě využil i student Jan Laboda. Původně jsem se snažil najít nějaké jiné očkovací místo, aby to bylo co nejrychlejší, ale byl problém, že v Česku neboli očkovací místa, kde se dá očkovat bez registrace a zároveň jako samoplatce. Takové podmínky nabízí organizace Podané ruce, se kterou Masarykova univerzita již dlouhodobě spolupracuje. V jednom termínu bylo podáno přes 150 dávek. Mimo studenty se dostavila i řada seniorů. Na základě toho dnešního zájmu jsme vyhodnotili, že určitě přidáme další termíny, které budou po 21 dnech vlastně od podání té první dávky. Zájemci mají na výběr ze dvou typů vakcín. Dvoudávkový Pfizer nebo jednodávkový Johnson & Johnson. Já osobně se k očkování stavím velmi kladně, i když jsem COVID prožil sám před rokem a čtvrt, tak jsem plně naočkovaný a velmi bych doporučil všem, kteří zvažují očkování, nemají žádnou kontraindikaci, aby se naočkovali. Podmiňovat vstup do budov školy očkováním univerzita neplánuje. My nemůžeme na univerzitě nařídit něco, co nemá provazbu na legislativní normy. Dalšího termínu budou moct zájemci o očkování využít už příští středu 10. listopadu v kampusu Masarykovy univerzity, a to od 14 do 19 hodin. Pro Muni TV Barbora Vitásková a Natálie Nečasová.